A já už poprosím a budeme rozvíjet tohle, tuto téma vzdělávání s mojí kolegyní Ivanou Melíškovou. Ivano, vítej. I ty? Ahoj Jirko, dobrý den. Tak proč je to pro nás tak důležité? Z čeho vycházíme? Jako, proč to tady máme? Uvidíme, jak odpoví dnešní účastníci, ale vlastně vycházíme z těch našich jarních zkušeností. Většinou ty školy dříve či později relativně zvládly tu technickou stránku věci, to vybavení, a nějak se popasovali ti učitelé s tím, jak to zapnout, jak to spustit, jak si zapnout mikrofon. Ale to vlastně, kde jsme viděli, že potřebují pomoc, je jak s tím učit, jak vlastně takhle distančně, online, vzdáleně učit, jak pracovat s žáky, jakou zvolit strategii, tak aby to opravdu nebylo jenom o nějakém posílání úkolů nebo nějakém četování, ale aby to opravdu mělo smysl. Jako důkaz jenom určitě, Ivana ze skromnosti to nezmínila, jenom jaká byla účast na webinářích, který jsme v zásadě na jaře pořádali. To byly... No, snažili jsme se přijít inspirace, udělali jsme nějakých asi 3000 účastníků, shlédlo naše jakoby webináře, a samozřejmě velké množství lidí to četlo formou článků nebo shlédlo nějaká videa. Takže jsme právě teď sedli přes léto s našimi lektory, kteří jsou učitelé, sami praktici, a tyhle zkušenosti jsme dali dohromady do takového kurzu, který jsme nazvali Výuka ve třídě i na dálku, a který vlastně bychom doporučovali tady těm všem úžasným pomocníkům, které jste si tady dneska představili, aby vlastně na tu školu přišel i tenhle ten možnost tohohle rozvoje, aby se ti učitelé naučili, jak ty pomocníky zapojit do té výuky efektivně. To znamená, jak je vést vlastně online třeba takové to představení učiva, ale jak procvičování, jak aktivizovat žáky, jak získávat zpětnou vazbu a podobně. A to jsou právě ty kurzy, kterými se zabýváme. Jednoznačně, ať má, kromě produktů, ať jde možnost, dejme učitelům možnost se s tím naučit pracovat, minimálně inspirovat, jak to využít víc, ať skutečně ta investice, která teď je mimořádná a štědrá a zároveň asi se jen tak nebude opakovat, tak ať skutečně to padá na úrodnou půdu. Samozřejmě tam reflektujeme třeba i ty zásady distančního vzdělávání, které vlastně zveřejnilo spolu s manuálem ministerstvo teď vlastně na začátku školního roku. Ale tím, že to jsou učitelé praktici, tak je to přesně tak použito, aby ti učitelé mohli to využít hnedka druhý den ve své výuce. Tak pojďme se podívat tedy, co jste nachystali s lektory. A nachystali jsme i něco teďkon hnedka, co můžete po téhle konferenci se přihlásit, abychom, protože tady jsme spoustu věcí tak jako naťukli a začali, tak pokud vás něco zajímá víc, tak si vyberte z nějaký z našich webinářů na portále ve škole. Je vás tu hodně ředitelů, takže vám bych určitě doporučila právě Výuka ve třídě i na dálku webinář 29. září, kde to je taková půlhodinová ochutnávka tady těch našich nových kurzů, abyste věděli, kam můžete své učitele vyslat nebo pozvat si lektora k vám, nebo dokonce to umíme i online, pokud nechcete v této době třeba učitele posílat na školení, tak zvládneme všechno i online. To znamená, pokud jsem ředitel a chci vědět, jak by se dalo s těmi pomůckami učit, tak rozhodně tady mám inspiraci. Přesně tak, rychlá ochutnávka 29. září. Mm-hmm. A najdou si tady něco opravdu všichni, takže jistě je tu dneska hodně ajťáků a padaly tam dotazy kolem HDMI, VGA, procesorů a podobně. A navíc potřebujete si opravdu ty produkty srovnat a jít do detailů, abyste, protože ty nabídky se na vás hrnou, tak abyste si mohli vybrat a zorientovat se v tom. A to bych doporučila opět vlastně 22. září IT digitální učební pomůcky pro základní školy, kde právě kolegové z HP budou s vámi diskutovat tyhle technické parametry a půjdete opravdu do hloubky a můžete se zeptat, na co potřebujete. Mm-hmm. No a samozřejmě velká část našich webinářů míří na vás. Vy jste učitelé a potřebujete řešit ne tyhle technické věci, ale zajímá vás opravdu, jak s tím učit. Takže tam se můžeme se detailně věnovat tomu, jak podpořit matematickou či čtenářskou gramotnost, interaktivitě na dálku, jak třeba pracovat skupinově, se dá i online pracovat. Takže tohle jsou přesně webináře určené pro vás, učitele, pokud chcete nějak pokročit v tom, co jste začali v onlineu dělat. Tak. To znamená, máme k těm produktům, k softwaru, máme vlastně připravené inspirativní webináře, případně konkrétní školení, jak s těmito úžasnými nástroji učit a vést distanční, případně standardní výuku. Přesně tak, doporučuji v těch následujících 14 dnech nějaký shlédnout. Mm-hmm.
A kde ho najdou, samozřejmě všechno je na portále ve škole, to znamená v sekci vzdělávání, záložka webináře, a tam se jednoduše na jedno kliknutí přihlásíte, vlastně podobně, jako jste to dělali dneska na tuhle tu konferenci. Už několikrát tady v průběhu dnešní konference zaznělo, že všechno najdou na portále ve škole. Můžeš krátce jenom připomenout, co tam vlastně najdou? Tak ve škole je úplně všechno. Ve škole najdou všechno, ano, to si určitě pamatujete. Samozřejmě vedle webinářů tam jsou i klasická školení. Mnohé školy vlastně v těchto dnech dokončují realizaci šablon dvojek, kde bylo velké množství DVPP, takže tam samozřejmě to jednak mohou přesto odbavit tu organizaci, ale vlastně i pokud to ještě potřebujete nějaké věci do školy a podobně, tak si můžete vybrat z naší nabídky, umíme ta školení zrealizovat. A vedle teda vzdělávání, velká sekce oblíbených domů a hotových aktivit, které si učitelé mohou stáhnout. A samozřejmě už dneska mnohokrát skloňované články a videa, kde najdou všechny tyhle návody. Mm-hmm. A mimo jiné tu najdou vlastně i po skončení téhle konference, začátkem příštího týdne, shrnutí a to video, ten záznam z té dnešní konference rozdělený po těch jednotlivých sekcích, takže se budou moci vrátit nějakému konkrétnímu tématu, které ho zaujalo. Ivano, než ještě odejdeš, já poprosím, máme připraveny výstupy z naší ankety? Tak, když se podíváme na výsledky, ano, tak my jsme se ptali, jestli ano nebo ne. Tak jednoznačně ano, potvrzuje se to. Takže zkuste naše webináře a pak přijďte na naše školení, nebo vám ho uděláme online. Přesně tak. To znamená, jenom když to krátce shrnu, součástí celá, Ivano, tobě každopádně děkuju. Pokud budou nějaké další dotazy na vzdělávání, určitě Ivana ráda odpoví, zase najdete kde jinde, než na portále. Děkuju za pozvání. Díky. Na shranou. Hezký den.